Poraď mi nějakou vodu, nějakou borovou vodu, nebo jiné oční kapky, aby můj pohled byl sladký, aby mě každý měl rád, aby mě každý měl rád. Do Bazileje přišel v roce 1978 Josef Stehlík, vyhledávaný kamenosochař a restaurátor, uznávaný odborník. Pro přátele vždy Joža absolvoval doma známou sochařskou a kamenickou školu v Hořicích, na kterou nedá dodnes dopustit. Tak je to z hlíny, co se nejdřív vymodeluje, potom se to teprve odlívá, nadělá forma a udělá se to do sádry, anebo se to odlívá do bronzu. A tyhle ty zakázky jsou pěkný, které mě těší. Právě dopatřuje Stehlík. Já teď akorát modeluji, já ti potom zavolám zpátky, jo? Tak zatím. Čau. Jo. Nemám rád telefony. A já vždycky, když ho zapomenu doma, tak jsem tak spokojený. Nikdo nevolá, já si můžu dělat krásně. A pak zase obráceně jsem doma a telefon leží tady. Není nic lepšího. Kvůli politické nespolehlivosti nemohl doma pracovat v oboru. Vojnu absolvoval u PTP. Ve Švýcarsku již 10 let žila jeho sestra Máša a také starší bratr, který tu ale brzy tragicky zemřel. Když doma svobodomyslnému Jožovi kvůli jeho kočovnému divadlu začali dělat komunisté dusno, odešel i on. Tak jsem řekl, ne, já musím taky utíct. Takže jsem zkoušel, vždycky jsem si koupil zájezd od Čedoku, sestra mi poslala pozvání, všechno ne. No já jsem se pokaždé otravoval. Až po 10 letech nakonec mě povolil vjet, ale do Německa, do Švýcarska ne. Ten příslušník nebo ten tajnej. No a kdybyste se náhodou rozhodl a zůstal tam, tak vás jednoho dne přejede auto, my tu možnost máme. Prvně jsem dělal na jednom kostele, Barfizokirche, no a tam sedím na lešení a jenom a proletěla kolem mě sekira. A říkám, Ježišmarja, a už jsou tady, už to začalo. Pak proletěl tráme kolem mě. To není možný. Ještě s kolegou jsme šli nahoru. No a tam byl akorát nešikovnej nějaký tesař a tomu to padla z ruky. Takže nebyli to komunisti, nebyli to Fízlové. Prokletí lidé, lidé nepohlední, těm hezkým žije se líp. V Bazileji je dnes možné na mnoha místech najít výsledky jeho práce, ať již restaurované kamenosochařské památky minulých staletí, nebo jeho vlastní tvorbu. Tenhle ta skulptura se jmenuje 4 kulturní centra světa. A to je od zhora dolů, Atény, Babylon, Egypt a Řím. No a tryská tady voda a nahoře šlaha plamen každý ty 2-3 minuty a to symbolizuje pomývost jak kultury, teď šlehá zrovna krásně, pomývost kultur a života a tak dále. Pod tím naším okelečkem bývá velký mráz. Tak já jsem od malička jsem hrozně rád cestoval a to jsem si vysnil a s divadlem jsme jezdili teda opravdu každý kousek republiky, Čech a Moravy znám, to jsme hráli nejposlednější Sokolovna, který jsme si nejdřív museli vysmíčit a pak jsme tam zahráli, chodili po návštěvách, dneska večer kultura zabůra, lidi chodili a bylo to pěkný. A když jsem přijel do Švýcarska, tak konečně jsem mohl jinam než po Švýcarsku samozřejmě krásný, takže jsem jezdil po světě každou zimu, to je tenkrát jsme restaurovali hodně venku a přišla zima, a to já nemám rád zimu, opravdu ne, takže Jižní moře, Tahiti, Havaj, Honolulu, furt jsme jezdili na Fidži. A v té našej studánečke bude vodní zám. Tak Miruško, to se ještě nebyl na světě, to víš. Někdy si myslívám, že láska je mi vzdálená, nejím a nespívám a třesou se mi kolena. Ten pocit však se jako dým rozplyne, když tě řím a do duše mi padne klid. Mirka Stehlíková se s Jožou seznámila v Česku. Ve Švýcarsku byla v roce 1993 naskušené a za prací.
Teprve později, když se vzali, se odhodlala zůstat zde natrvalo. To byla věc, kterou nikdo nečekal, ani já sama. Já jsem prostě najednou se ocitla ve Švýcarsku, přestože jsem byla člověk, který je hrozně závislý na rodině. Brečela jsem po rodičích, když jsem jela na tábor a tak dále. No a potom se to prostě semlelo tak, že najednou žiju takovou dálku od svých rodičí, od sestry, ale funguje to dobře. Akorát, že na začátku to bylo těžší, protože jsem měla možnost zas a znovu jezdit zpátky. A tím pádem mě to trvalo díl pouštět ty kořeny, než třeba vám s Mášou, který jste přišli v době, kdy jste museli jednou odejít a nevěděli jste, kdy zase přijdete, respektive kdy se budete moct vrátit, jestli vůbec. Mirka dnes pracuje v nakladatelství lékařské literatury a s manželem vychovává dva syny. Všichni se často vracejí do Čech. Tohle je naše Barunka. Barunka je z Nymburka, holka z Polabí, tak jako já. Aby jsme byli všichni z Čech. Chybělo mi Čechy, protože Čech jsem a Čech zůstanu, to se nedá vygumovat. A tak vydržel jsem to těch 17-18 roku, než padla opona a konečně jsem se mohl dostat ze Švýcarska do Čech. Čili v podstatě dneska, když zatoužím po Čechách, tak tam odjedu, není to tak daleko. Že láska nedá a nedá lidem spát. Ta bauba. Bau, bau.